Zdravím vás, hráči a hráčky. Vítejte u dnešního videa a dneska si zase zahrajeme Minecraft One Block. Takže minule jsme si tady pořídili oceloty a dneska bych ten One Block chtěl trošku vylepšit. Je to tenhle, ano. Takže já vytěžím tady to dřevo. Ještě tohle. Že mi prosím nezmizí bloky. Prosím, jestli jo, tak na to kašlu. Normálně mě nezmizí bloky. No nic. V minulém díle jsme ještě také dostali tady ročí hlavu. Že mám takovou ozdůbku hezkou. Ne, blbý. Já jsem to blbé místo. Dobrý slab mám. Co v této čestce? Tu čestku vyberu. Tak. Slavy se budou hodit. Přidal jsem. Tak. Tu čestku vytěžím. Tak. Nechám ji spadnout. Tak a ty dám sem slab. Ta velká česka. Já takhle podkopu hlínu. Pokusím dát slab. Ano. To taky vytěžím. To jsem slab. A potom mi to nespadne do vojdu. No, spadl jsem i já s tím. No to nevadí. Tak. Moky mi naštěstí nezmizí. Tady postavíme takhle základ. Mám toho one bloku, který je nekonečný. Kdy hlínu pobereme. Tak. Zase spadneme, nevadí. Příště si dám shift. Tak. Tady. No takhle. Hezky postavím. Crafting, kde? Jo, dvě ender oči. Jo. Tady dám crafting. Můžu si udělat slaby. Já nechtěl tyto. Mně chybí jedno toto. Já nevím toto zřu. Tady v truhle myslím. Tady mám. Dobrý. Teď už můžu udělat slaby. Ne. Tyto. Tak. 6 bude stačit. Nejde. Ne. Dobrý. Tak. Kde je ještě ten jeden však? Nevím, možná spolu dovojdu. To je jedno. Teď si věci uložím do čestky. A udělám si dvě čestky. Tak. Já si dám ještě jednu. Tady si dám teď tyto věci. A asi bych se vrhl na těžení. Takže vyskládáme ty různé materiály. Tak. A všechno dobré. Takže jdeme těžit. Tak, hezky. Já budu držet tam takhle. Jo, dobré. Tak. Počkat. Já bych udělal kolem toho
toho OneBlocku takový sheet design. Uvidíte. Vezmu tyto z toho tmavého dubu. To vytěžím, no tak nechytnu. Tak si se spadnu, ale to je snad jedno. Znovu rodit, tak. Tady díky. No to budu schopný tady dát takhle. To budu mít jakože to prostě zase dám shift. Asi stopnu sem. Mohl bych to ne. Jsem toho takhle v rubě. No to nevadí. Tak si vykraftím. No, počkej. Nebudu muset kraftit. Než udržet. Takhle hezky. Bych tuhle čestku rád přesunul. Si to naházím sem všechny ty věci, co v ní jsou. Tak. Teď tu částku vytěžím. Ještě, položím na tu sekírku. Tady tenhle blok vytěžím. Já tady dám takhle ten. Tak. A teď já tu částku dám tady na tuto. Takže nějaké random dřevo. Tady si to takhle postavím. Mám dost do prkínka dobového. Mám dost... Ne. Tak nic. Mám tady z tmavého dubology. No tak to uděláme takhle. Takhle prostě. Na tom budu mít takhle částku. Prostě takhle 2 částky. Prostě. Ne, já jsem si nedal shift. Co už? Jsou ty částky, ten krafťák taky přesunu. Tak, já bych ho dal. Zatím ho dáme sem. Tady zónu shift. Tam tady takhle. Říkat. Tam dáme jiný tento. Hop. Tady. Jiný tenhle slab. Tam tento. A tam jo. Tento si vezmu. Ho dám sem. Dám tak. A ještě vezmu tmavý dub. Já zkusit najít ten tmavý dub tady. Když budu těžit, doufám, že bude. Prosím, ať je tam tmavý dub. Není tam zatím. Už tam byly nějaké logo. Česka! Nepodívat, co v ní bylo, no nevadí. Já teď hledám ten log. Prosím. Jo, mám ho. Dobré. Je to on. Já si, do spodní truhly. Vezmu toto. Mám tohoto. Tak. To vypadá dobře. Z Česku tam dávat nebudu.
Tak. A teď si tu horní ještě zaplním. Věcma, co ty nepotřebuju. Maximálně na flint and steel. Teď já nepotřebuju, aby mě to všechno zhořelo. Tak. Tak, maso si nechám. Takže já teď je noc. Prostě bohužel nemám, což je škoda. Já bych teď ještě já jdu asi teď těžit. Za chvíli se mi zničí sekerka. Si najdu. No, už se mi zničila. Z téhle horní vezmu toto, štěrka, toto zahodím. Já si vezmu, vezmu, co jsem to chtěl. Budeme zase v té spodní. Já bych si vzal toto, abych to tím dal. Tak, toto vytěžím. Tak. A takhle, ale ne, ono to nepůjde. No to jsem trošku nedomyslel. Tak to odkopeme. Takže já jsem se rozhodl, že to zkusím udělat tak. Hned z čestky spodní. Já bych si zkusil to udělat z tohoto. To tam dal takhle a ne. Přesně ne. Zvláště jako oblok, víš. Jakože vezmu nějaký blok. Z čestky nevím, třeba toto. Já si vyskočím sem. Tak. Takhle to prostě nadizajnovat. Muselo vypadat špatně, ne? Hop. A hop. Tak ne. Tak počkáme, než spadneme do vojdu. Tak, znovu rodit a ukáž, jak to vypadá. To vypadá dobře docela. Ještě tam by se něco hodilo. Třeba zkusit tam dát to akáciový dřevo. Ne. Mě to trošku štve. Tak, no, takhle to nevypadá špatně. Já si ještě potřebuji vzít tyčky. A tady tuto. A vykraftit si sekírku, že? Ano. A tohle bude pro dnešek asi všechno. No, jo, tohle bude pro dnešek všechno. Dneska jsme toho sice moc neudělali, ale trošku jsme si to tu nadizajnovali. Příště bych to chtěl si to tady už trošku zorganizovat. Tady toto taky. Takže tohle je pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr. A uvidíme se příště. Čau!